Ačkoliv oznámení nového Call of Duty, které ponese název Call of Duty Black Ops 6, nás čeká už za 3 týdny, je tu ještě jedna hra, která může Call of Duty poměrně dost zavařit. A to je hra X-Defiant a přesně na tu se dneska podíváme. A abych trošku hru představil pro někoho, kdo naprosto vůbec netuší, o co jde, tak se v podstatě jedná o to, že X-Defiant je takový Call of Duty, akorát od Ubisoftu. Jeden obrovský rozdíl oproti Call of Duty tak je ten, že v X-Defiant nemáte žádný killstreaky ani scorestreaky. A vlastně ani žádný perky. Jinak to je v podstatě úplně to samé. Máte tu mody jako Domination, Team Deathmatch, Hardpoint a tak podobně, tohoto všechno tu je. A zároveň tu máte specialisty, takže je to takovej mix jako Black Ops 3, lomeno 4, s trošku hratelností Battlefieldu, mixnutý se Call of Duty Ghost. Což by tak nějaký odpovídalo, protože to právě dělají lidi, co dělali původní Call of Duty Ghost. Ale jak se ta hra ve skutečnosti hraje a jak funguje, na to se jdeme podívat. Tak, jak můžete vidět, máme tu několik postav, které zatím moc odemčených nemám. Máme tu frakci Cleaners, Phantoms, Libertad a tak podobně. Mně zatím nejvíc vyhovuje Cleaners, který vlastně mají abilitu ohnivýho drona a firebombu. Já teda osobně mám radši ohnivýho drona. A dáme si nějakou preset klasu, protože ono se tady levelí ty zbraně strašně pomalu. To levelení tu je neskutečně pomalý, ale fakt jakože neskutečně. Já třeba se zbraní mám například nějakých 40-50 kg a furt nemám druhý level. Ta zbraň má celkově třeba 35 levelů. Takže to levelení těch zbraní je to fakt jako pomalý. A jako prostřed dole můžete vidět, tak to funguje přesně jak jsem říkal, podobně jako v Call of Duty Black Ops 4. Máte klasický zbraně, tohoto všechno jako funguje. Plus do toho vlastně máte ještě nějaký specialisty, nějaký ability, nějaký věci, které můžete jako používat jednou za čas, plus klasický granát. A uprostřed jednou, dvakrát za hru se vám nabije vaše ultimátní abilita, kterou můžete použít. V mém případě je to teďka plamenomet. Každá ta postava má trošku vlastně jiný ty ability, pochopitelně. No a ty ability vlastně sbíráte tak, že zabíráte vlajky, plníte objektivy a všechny tyhle ty věci. Takže podle toho, jak v podstatě nějakým způsobem prosperujete, jakým způsobem jako pomáháte týmu, tak o to rychleji se vám vlastně dělají ty ability, což je vlastně úplně stejný princip, jako byl v Call of Duty. Jedna věc, co se mi na X-Defiant obrovsky líbí a není to žádná jako herní mechanika nebo něco takového, což je trošku i paradox, ale to nejlepší, co si myslím, že X-Defiant přináší, tak je crossplay. Ale já vím, jasně, všechny vlastně Call of Duty dneska už mají crossplay a fungují tak nějak, že si můžete hrát napříč platformama. To je naprosto pravda, jenže tady je ten crossplay udělaný na to, s čím vy hrajete. Takže pokud já teď hraju vlastně na ovladači, tak to napojí jenom s lidma, který hrajou na ovladači. Což je něco, co Call of Duty prostě strašně chybí a jasně, furt by to jako neřešilo problém s cheaterama, furt si někdo na PCčku prostě může zapojit ovladač a stáhnout si cheaty a používat cheaty, to je naprostá pravda. Ale myslím si, že by to takhle jako mělo fungovat úplně normálně. Každopádně o hře jsme si málo něco řekli, teď jdeme všechny rozsekat, ať trošku vidíte, jak ta hra vlastně vypadá v akci. Jedný věci, které jsem si taky jako všimnul v této hře a co mi bude časem hodně vadit, tak je to, že jsou tu neskutečně OP snajperky, ale totálně, vy jako se snajperkou jste schopný zabít úplně kohokoliv a náhned, teda pokud se aspoň trošku umíte trefit. Což jasně platí to jako vždycky o všech zbraních, ale jde o to, že tady vlastně vy nedáte snajperkou hitmarker, tady neexistuje, že když už se snajperkou trefíte, tak člověka nezabijete. To je jako, to tu vůbec možnost jako není, totálně jako vůbec. Aby se tohle to stalo, což je jako něco, co mi trošku vadí, protože nemám rád úplně jako nevyvážený zbraně, jako asi každý, že, ale tak těch snajperek je to takový jako obzvlášť na nic, protože ty snajperky prostě jsou většinou dost jako lehký na používání. Hej, můžu přestat být odhalený furt tím suitem. To je takový jako něco, že tak tě vidíme skrze zeď, nazdar. Nebo možná na mapě, já si teď nejsem jistý, jestli to je, že mě vidí skrze zeď nebo na mapě, protože jsem tu klasu nepoužíval, ale myslím si, že to bude to, že mě vidí skrze zeď, možná.
Tak, ještě někdo má nějaký fucking problém? Vypadá to, že tady týpek. Tak, nemáš problém? OK. Hej, a zase jsem odhalený, to je prostě super. Nějaká abilitka, která mě prostě buď to odhalí skrz zeď, nebo na mapě. Tak jako tak je to na nic, v obou dvou případech. A jsme dokonce první, let's fucking go. Škoda, že tu není nějaký jako killcam, nebo best play, nebo něco takového. Škoda, ale i tak jako celkem dobrý. A jak už jsem zmiňoval, tak X-Defiant mi hodně připomíná Call of Duty Ghost a Battlefield 2042. Tyhle ty dvě hry, nebo minimálně tím gunfightem, tím jak fungují zbraně, tím jak se jako chovají, jak vlastně působí a funguje ten gunplay, tak mi to hrozně připomíná tyhle ty dvě hry. Takže vlastně jakoby na to, že to má konkurovat Call of Duty, tak to zas tak úplně podobný Call of Duty není. Jakoby ten žánr je furt stejný, že jo, a jde v podstatě o to samý. Jen jde o to, že prostě ten gunplay působí úplně jinak než Call of Duty. Tím jako nechci říct, že Call of Duty je jiná správná cesta a to, jak funguje Call of Duty, tak mají fungovat všechny hry. To ani náhodou. Ale prostě to působí, jak kdyby tohle to bylo Call of Duty v nějaký hodně ranní alfa fázi. Jo, jakoby působí to podobně, ale ještě to není úplně ono. Ale jak už jsem říkal předtím, to, že to není jako Call of Duty, neznamená, že to je špatně. Ne všechny hry musí být jako Call of Duty. Nikomu ty gunplay z Call of Duty prostě můžou přijít naprosto nudní a o ničem. A X-Defiant pro ně může být naprosto luxusní varianta. Ale třeba pro mě jako Call of Duty hráče je to jako fajn, neříkám, že ten gunplay je nějak špatný, to vůbec ne, ty zbraně fungují poměrně jako dobře, hraje se s nima dobře a všechno to funguje tak nějakým jako pohodě způsobem, jen to za mě není úplně to ono. Jo, je to asi tím, že prostě Call of Duty hraju přes 10 let, takže jako jsem na to už hodně navyklý a cokoliv jinýho mi přijde vlastně trošku horší nebo blbý, je to možný. Takže pokud jako X-Defiant chcete hrát s tím, že to prostě překoná Call of Duty a že konečně něco Call of Duty dá jako na prdel, tak s tím moc nepočítejte, protože to tak prostě nebude. Ano, jako je to hodně podobný Call of Duty v některých věcech, to 100%, ale když to tak nějak jako řeknu, tak na Call of Duty to furt nemá. Možná by i mělo, kdyby tady byly killstreaky. Tak si myslím, že jako to by byl ten správný jako konkurent Call of Duty. Pokud ale tady nebudou killstreaky, tak si myslím, že to úplně jako aktuální přirovnání těch dvou her není. Tak, umřete tady trošku víc, díky, nazdar, bazar. Dobrý den, celý den. Pojďte ještě někdo, teda až se mi doplní HPčka, tak pojďte. Tak, díky. Nice. Vůbec nevím, jak žiju, ale žiju. Tady máš plamenometný dron, nazdar. Zase další killstreak, let's go. Trošku jako přendám na jiný místo. Tak to nebyl dobrý nápad, já jsem věděl, že tam týpek půjde, já jsem to věděl. Respawny tady fungují podstatě stejně jako Call of Duty, což jako na jednu stranu je fajn. Že aspoň jako zhruba můžete předvídat, odkud zhruba ty lidi půjdou. Víte co? Tak tady máte plamenomet? What the fuck? OK, tak jsem právě zjistil, že jde kombinovat i různý ultimátky na sebe. Týpek měl plamenomet a zároveň měl nějaký štít. Jakože what the fuck? OK, takže očividně to jde jako docela dost dobře kombinovat. Což jsem ani jako nevěděl, že vůbec jde a je to jako zajímavý. Přinejmenším. Otázka je, jestli to nebude jako v Overwatchi, že prostě nakombinujete tři jako ability do sebe a máte z toho jako nezastavitelný kombo, no? To ukáže až čas. A když se vrhneme na otázku, která vlastně je v názvu tohohle videa, jestli X-Defiant má na to být zabijákem Call of Duty, rovnou vám řeknu, že ne, nemá. A je docela paradoxní, že vlastně jediná věc, která tomu brání, aby opravdu X-Defiant měl nějakou šanci oproti Call of Duty, tak jsou právě killstreaky.
Jasně, někoho killstreaky vůbec nemusí zajímat, ale třeba mě ty killstreaky právě na tom Call of Duty nejvíc baví. Dát si co nejvíc killů za jeden život, zapnout killstreak, který mi dá třeba dalších 5 killů a mít prostě co nejvíc killů za celou tu hru. To je tak nějak jako důvod, proč hraju Call of Duty. A to je něco, co u X-Defiant prostě nemám. Já nemám jakoukoliv motivaci k tomu mít nějaký vysoký killstreak, protože za to nic nedostanu, protože no tak dobrý, tak jsem si dal 30 killů bez úmrtí. A co jako, nemám z toho nic? Nemám z toho naprosto vůbec nic. A to je, myslím si, hlavní rozdíl a hlavní problém X-Defiant, že prostě tam jako jo, dobrý muťák, zbraně nějakým způsobem fungují, je to zábavný, dobrý, ale mě to neudrží nijak extra dlouho ve hře. Takže já si myslím, že kdyby do X-Defiant, a říkal jsem tady několikrát v průběhu videa a řeknu to znova, přidali killstreaky, scorestreaky, to je úplně jedno, tak ta hra má šanci oproti Call of Duty. Jediný, co může porazit Call of Duty, je vlastně Call of Duty, anebo hra, která je vlastně klon Call of Duty, tudíž se vším všudy. Což X-Defiant na jednu stranu je, ale postrádá ty klíčové prvky. Každopádně by mě hrozně zajímalo, co si o X-Defiant myslíte vy. Jestli hru hrajete, jestli ji chcete hrát, nebo vůbec vás nezajímá. Popřípadě, jestli vás baví víc než Call of Duty, nebo naprosto vůbec. Tohoto všechno a mnohem víc bych byl hrozně rád, kdybyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuji za sledování, mějte se krásně, uživěte se zbytek dne a zatím čus.